hlavní roli žena. Podcast od ženy pro ženy. Pro ženy, které hledají inspiraci, povzbuzení a odvahu žít svůj vlastní život. Moje milé ženy, zdravím vás, přeju vám nádherný den nebo krásný večer, podle toho, v kterou ranní nebo večerní hodinu mě posloucháte. Dneska máme před sebou veliké téma, odolnost vůči očekávání, vůči tlaku našeho okolí. Tady tahle otázka nebo prosba na tohle téma už mi přišla několikrát a v jednom z podcastů už jsem se jí dotkla, ale zdá se, že to pořád není dost, že to je veliké téma nás žen a tak zkusím dneska to uchopit zase z nějak jiné strany a třeba něco z toho přesně vám zarezonuje, co potřebujete. Já jsem nad tím přemýšlela, to slovo očekávání už vlastně jenom to slovo je šílené, že nějak mapujeme, co čeká ta druhá strana a snažíme se to naplnit, abychom druhou stranu udělali asi šťastnou, spokojenou. Já jsem zabrousila do dětství. Pamatujete si, když jste byli dětmi? Jak vám bylo, když jste viděli vaše rodiče třeba smutné nebo nešťastné? Nevztahovali jste si to na sebe? Nechtěli jste mámu nebo tátu nějak potěšit, povzbudit, zachránit? Já myslím, že ve většině případů jo, a jestli ne, tak já jsem to tak určitě měla. A byla jsem vlastně nešťastná, když byl někdo z mých rodičů nějak jako smutný nebo nešťastný. Jenomže teďka jsme dospělé. A já jsem si říkala, jako metaforu vám použít na to dětství. Úžasní autoři Chvála Trapková tomu říkají té rodině sociální děloha a jsem si říkala, jestli nedáme třeba nějakou trošku jinou metaforu, že když jste vyrůstali s vašimi rodiči, tak jste byli v nějakém vašem bytečku nebo domečku. Jo? Já jsem si říkala, možná ta metafora toho domu a i se zahrádkou a s oplocením by mohla být možná hezká metafora té původní rodiny, kdy jste tam vzájemně plnili jejich očekávání, jak to má v tom uvozovkách domečku být. Jak se máte chovat, jak máte studovat, jaké máte možná dělat i koníčky, jak máte vystupovat před sousedy. No a možná je to i v pořádku, že rodiče byli velikou autoritou pro nás a my jako děti nebo dcery jsme je hodně poslouchali. Jenomže jak jsme rostli, tak nám najednou ten dům v uvozovkách i s tou zahrádkou začal být malý. A to jak krásně říká Chvála Strapkovou, že k tomu slouží puberta, abyste ty děti jako vypudili z té sociální dělohy. To znamená, naším úkolem vlastně bylo opustit ten dům, pomyslný domeček a začít si budovat svůj nový dům. A najednou to byl náš úkol, pomyslně, odejít z toho domu, projít těmi vrátky, které, zkuste si fakt představit, takový krásný, nějaký pěkný valašský domeček s dřevěným oplocením okolo a najednou naším úkolem opravdu v té dospělosti bylo vlastně odejít, projít tím plotem a zavřít za sebou dveře a začít si budovat pomyslně svůj nový dům. A já mám obavy, že to očekávání je hodně o tom, že zůstáváme v tom prvním domě. Minimálně v myšlenkách. Že projít tou brankou znamená jít jakoby za svou svobodou a za svou dospělostí, která obsahuje i velikou odpovědnost. A budovat si ten nový svět, svůj vlastní, je vlastně veliký úkol. To není úplně snadné, jo, a možná proto nám to taky může dělat problémy, že jsme do té doby jako hodně všechno naslouchali, poslouchali. A teď to vyloučení nebo odloučení nebo odchod je vlastně bolestný i pro ty původní rodiče. I oni nás tam lákají zpět a oni jsou přece ti moudří a dobře nám radí a dobře od nás něco očekávají. Ne, není to tak. A dokud my nevybudujeme nějakou svoji vlastní hodnotu vnitřní, svoji vlastní důstojnost, že víme, co my chceme, tak vždycky budeme naskakovat na očekávání. Kdybych já zůstala v plnění očekávání svých rodičů, jo, tak třeba kdybych fakt splnila očekávání svého táty, tak bych se živila jazyky.
a vy byste teď rozhodně neposlouchali moje podcasty. Kdybych plnila očekávání své mámy, tak bych se stala oční lékařkou. A vy byste teď rozhodně neposlouchali moje podcasty. A kdybych plnila jenom očekávání mého strachu, tak bych koukala teďka možná na nějaké seriály, nebo bych si jížděla sociální sítě, obdivovala bych všechny okolo, záviděla jim a vy byste teď rozhodně neposlouchali moje podcasty. No a takhle bych mohla pokračovat a pokračovat. Já to beru trošku tak, že v době, kdy jsme byli dětmi, tak hlavními hlasy v našich životech byl hlas mámy a táty. A jak dospíváme a dospívali jsme a opustili jsme metaforicky ten domeček a prošli tou brankou, tak je nutné, abychom vlastně, a teďka, když to představíte, jo, že fakt jako odcházíte z toho domu a jdete tou brankou a ta máma a táta pořád mluví v tom domě, tak je vlastně slyšíte míň a míň, že? To je přirozené. A to stejné my potřebujeme udělat nějak mentálně. Pro mě to konkrétně znamená, že potřebujeme stlumit hlasy ostatních a začneme zesilovat ten svůj vnitřní hlas. Začneme naslouchat uvnitř sebe sama. Co chceme my? To je nejdůležitější otázka v našem životě. Co je to tam uvnitř nás, co volá potom, aby bylo realizováno? Že musíme vyrůst z té malé holčičky, která poslouchala všechny okolo, naslouchala všem a nenaslouchala jenom sama sobě. Co chci já? To neznamená být sobecká, že vím, co chci a začnu to vyslovovat nahlas a dělám jenom to, co chci. Ne. Ale já začnu vědět, co je to uvnitř, to moje. A začnu vyjednávat se světem okolo, naplňovat svoje potřeby, naslouchat potřebám druhých a začít klást prosby a požadavky. A svět mi může říct ne. To znamená, já když projdu tou brankou a začnu si budovat ten svůj svět, tak začnu jenom s těmi druhými světy vyjednávat okolo sebe. A to můžou být i rodiče. Jo. Teď si představte opravdu už jako samostatné domečky, samostatné světy, svět vašich rodičů, který zůstává ten svět dospělých a váš už nový pomyslný domeček se zahradou, který je už taky svět dospělé ženy. A vy začínáte vyslovovat svoje požadavky a přání jasně. A už nechcete hádat, odezírat, co to tam v tom původním domečku říkají, co to tam teďka znamená, že bych měla naplňovat. A to je možná někdy jako mnohem těžší, ne úkol nás, těch žen, které už chtějí ten svůj dospělý svět si budovat, ale mnohdy i těch rodičů, kteří vlastně zůstávají zaseknutí v těch očekáváních, že čekají, že vy jim tohle a tohle a tohle splníte. A já mám takovou velikou naději, že když ten svůj vlastní hlas začnete zesilovat, začnete budovat větší a větší hodnotu sebe sama, tak budete umět říct i třeba to jasné ano nebo jasné ne. Víte, co jedna jediná obrovská, veliká naše svoboda, jako lidská svoboda je, že my si můžeme volit odezvu, jakou budeme mít na podněty, které nám přichází z vnějšku. To znamená, že jedna strana se něco zeptá, nebo se nějak zatváří, nebo něco vysloví, nebo nevysloví. Můžou to být přesně ta očekávání. A vy si můžete zvolit vlastní odezvu. Znamená, můžete se vždycky rozhodnout jinak. Přijde nějaký podnět a vy se mu můžete zasmát. Vám může být jedno. Nebo se jim můžete trápit do konce života. A čím víc si vyjasňujete, jak budete uvnitř sebe, tak potom podle toho budete reagovat na venek. Pokud uvnitř z vás pořád zůstává, musím plnit očekávání druhých, nesmím je zklamat, musím být se všemi za dobře. A to je něco, co v nás ženách je hluboce zakořeněné. My ženy máme jako velikou potřebu harmonie. My bychom tak nejradši jako se všemi fakt byli za dobře a proto naskakujeme na ta očekávání. Aby nebyly konflikty, aby se nezvedaly vlny. A tady bych chtěla jako dneska dát hlas trošku, hodně víc, bojovnici v nás,
To je jeden z archetypů, který potřebujeme možná v sobě trošku víc probudit, trochu víc rozvinout. V nás jsou dva póly. Je tam mužský pól, ta mužská část naší duše, a to je animus. A pak je tam ženská část naší duše, a to je anima. A my potřebujeme integrovat v nás obě dvě tyhle části. V bojovnici oni spolu nemají soupeřit, ale mají působit společně. Ta bojovnice v nás znamená, že ochraňuje život. Že ochraňuje nás samotné. To je přece nádhera. A ta bojovnice, ona nemá bojovat proti světu, proti rodičům, ale má se postavit za sebe. Bojovnice v nás si už nedá vnutit druhými nějaká pravidla hry, nějaká očekávání, ale bojovnice se vytvoří svoje vlastní pravidla. Takže ona bojuje za sebe. A nám ta představa boje je dost cizí, jo? To je spíš takový fakt jako takový mužský svět, mužský postoj, že muži bojujou a od jak živa to tak v sobě měli. Ale my tady trošku to mužskou část potřebujeme rozvinout, abychom se sami za sebe postavili. Jinak ten náš pomyslný dům nikdy nebude vybudovaný. Nikdy tam nebudou vrátka. Každý si tam vleze, jak chce. A my je tam pustíme, jenomže potom jsme uvnitř naštvané a buď to v sobě jako dusíme, tak jako bych řekla lidově, hňácáme to v sobě a jednou za čas brutálně vybuchneme. A já bych vás dneska hrozně moc chtěla povzbudit, abyste si začali tvořit tady tuhle představu, já si buduju to svoje království, ten svůj pomyslný dům s tou zahrádkou. Já potřebuji mít uvnitř sebe takovou pevnou základnu. Vím, co chci. A žena se dokáže za sebe postavit až v okamžiku, kdy si začíná uvědomovat sebe sama a svoji hodnotu. Já, když jsem začala jako víc a víc naslouchat tomu svému vnitřnímu hlasu, který mi říkal, běž na tu psychologii, bojuj za tohle, nenech se odradit, že tě nevzali na poprvé nebo na podruhé. Nebo když jsem vnitřně cítila, že uvnitř mě jako volá to mateřství, že jsem zrozená proto stát se matkou a ať si svět říká, že to je bláznoství mít víc dětí, tak já jsem uvnitř cítila, že to jsem já. A čím víc jsem naslouchala tomuhle hlasu, tak jsem v sobě tohle začala podporovat. A čím víc podporuje to v sobě, to živé ve vás, tím méně se necháváte umrtvovat těmi druhými a přestáváte s nima hrát tuhle hru. Ale musíte si unést, že když tuhle hru přestanete hrát, takže třeba ti druzí mají taky právo na to zareagovat si, jak oni chtějí. Takže oni se třeba urazí, nebo se naštvou, nebo s váma třeba chvilku přestanou mluvit. Pokud si vnitřně začnete velmi silně integrovat nějaké vaše vnitřní hodnoty a když si tam dáte jako silně velkou vnitřní hodnotu otevřenou komunikaci, že já chci jednat s druhými otevřeně, jasně si říct svoje přání, svoje požadavky a unést si ne i moje, i toho druhého, tak už si přestanete všímat těch očekávání. Nebudete potřebovat zvyšovat nějakou odolnost, protože už ta vaše vnitřní odolnost bude natolik silná, že to unesete. Já doufám, že jsem srozumitelná. Já vás chci povzbudit k tomu, že každá z nás máme právo žít podle toho svého úplně nejvnitřnějšího hlasu. Podle svých vlastních hodnot a vlastních priorit. A oni se opravdu můžou lišit od hodnot vaší původní rodiny. Toto je ta cesta ke svobodě. Ona je bolestná, jako projít těma vrátkama od těch rodičů a začít si budovat něco svého, to je veliké úsilí, to je veliká dřina. Jenomže pokud to neuděláme a tak naskakujeme na očekávání druhých, tak oni nás budou pořád svazovat. A my se staráme o to, aby druzí byli šťastní, abychom s nimi byli za dobře, naplňujeme jejich potřeby, ale kdo potom naplní ty vaše potřeby? Rozumíme si? To je veliké téma, já doufám, že aspoň trošku jsem ho dneska zase uchopila, zase třeba nějak z jiné strany, než to bylo v jiném podcastu. Úplně na závěr mám pro vás takový pěkný citát od Eleanor Rooseveltové. Nikdo nám nemůže ublížit, pokud mu to nedovolíme. A tím navazuju na
druhé veliké téma, které rozvinu v jiném podcastu, a to je opravdu téma hranic. Takže pokud přestanu naskakovat na očekávání druhých lidí, už je to v okamžiku, kdy už si začínám budovat něco svého. Já mám pořád tu metaforu toho domečku s tou zahrádkou a s tím plotem. A ten plot, to jsou moje hranice. A pokud já ten plot tam mám vybudovaný, tak mi nikdo nemůže ublížit. On těma vrátkama projde jenom pokud já mu to dovolím. Ale pokud já tam vůbec ten plot nemám, tak tam vleze kdokoliv, kdykoliv. Dneska vás chci pozbudit, kdybych udělala takové malé shrnutí, tak si rozviňte víc v sobě bojovnici, která má v sobě i mužskou, i ženskou polaritu. Ta ženská si přeje harmonii, ale bojovnice v nás potřebuje chránit to naše nejvnitřnější, ten náš život uvnitř nás, nenechat se umrtvovat druhými. A umrtvování znamená naskakovat na očekávání. A druhá možná myšlenka toho dnešního podcastu společného. Rozvíjejte uvnitř tu vaši vlastní důstojnost, tu vaši vlastní sebehodnotu. Tím pádem nedovolíte druhým lidem, aby vámi disponoval nebo manipuloval. A uneste si, že druzí lidé můžou reagovat podle svých emocí. Že je to může nahněvat, že je to může urazit. Ale pokud jste v dospělém světě, tak nenesete odpovědnost za ty jejich pocity. A možná právě tím, že vy začnete budovat tu svoji velkou vnitřní hodnotu, sebehodnotu, ten svůj pomyslný domeček se zahrádkou a s plotem, tak je začnete inspirovat a ovlivňovat, že oni se taky budou muset naučit hrát jinou hru. Otevřenou komunikaci a ne manipulaci a naznačování a zklamávání a podobně. Dejte mi vědět, jestli se vám to daří, budu za vás moc ráda. Chci vás povzbudit, že ta cesta k té vnitřní svobodě stojí za to, že je těžká, trvá to, ale stojí za to. Děkuju, moc jsem ráda, že vás mám a budu se těšit zase na další díl. Vaše Irena. Podělte se se 2 vašimi kamarádkami o to, co pro vás bylo v tomto díle užitečné. Sdílením si nejenom vše zapamatujete lépe, ale vzájemně se můžete inspirovat a povzbuzovat k odvaze měnit své životy.